nějaká místní klasika, víš? No ale, já jsem se těšil na sucho, napsali jsme si ten rozpis takový jak trošku dorychlá. Taky počasí se mažou výkonnostní rozdíly, že jo? Bude zase úplně jiný sport. Nebo snažíme se zapropagovat gumy. Takhle hodinu před ne, to je normální kolory, to je naprosto běžná, standardní věc. Loni jsem tady s startovým číslem 52 startoval já. Když jsem toho nepředvé, tak doufám, že to vynahradíte s fanouškou tady. Budem se snažit. Vašku, máš ty nějaký spolujezdecký vzor? Ale vzor, nevím, já vzor úplně asi bych neřekl, jestli vzor, ale já úplně hrozně obdivuju Petra Uhla jako s Bechem, protože já to tak jako sleduju, ty zahraniční, to nevím, co si povídají, že jo, úplně moc, jako tak to nesleš, a ty český mě úplně hrozně obdivuju, jak on to stíhá jako říkat, že jo, prostě, oni mají na mě teda, nebo na nás, jako nejenom asi na nás hrozně složitý rozpis, mně přijde ten rozpis prostě strašně složitý. A jak on dokáže prostě to tam sypat, jako to je jako obdivuhodný. Jako. A tu rychlost, co oni dokážou jet, jako, tak prostě mě u něj prostě je jako on top spolujezdec. Jako. To je pravda. Prostě, ten prostě je jako... To je pravda. Jo, kvalita, že jo, určitě. Jako samozřejmě je spousta jiných kvalitních spolujezdců, že jo, to jako o tom žádné, ale... On asi každý v tomhle rychlejším autě, nebo rychlým autě, kdo si sedne vedle a dokáže to učíst, tak je prostě frajer. Jo, že? Ale to, že jo, když vezmu Honzu Kopeckýho, že jo, tak ty ten rozpis mají takovej hodně podobný, co máme my, jako nějaký takový, nemají ho až tak složitý, jako, ale když to potom jsem si spustil třeba stejnou vložku Vencu Pecha a Kopecký Honzu, tak jako ten rozpis je úplně někde, jako, jo, ten Venca to má prostě takový strašně složitý, ne, povídání kolem, jako hrozně, že to jako obdivu, jako tuto, že dokáže v té rychlosti prostě to dát. Ono možná by to chtělo, protože já jsem někde poslouchal nějaký rozhovor, teď nevím, kdo to tam říkal, že prostě oni musí být na to Vercečku úplně jiný rozpis, než je třeba na tu Fabii. Myslím, že Karol Trněný to někde říkal, že prostě tam už si musí napsat, jak do ní jakoby úplně výjíždět, že to úplně je jiný jinde. Jo, že prostě, proto je ten rozpis musíš přizpůsobit, jakoby ten R5C a potom Vercečku. Ale ten měl stejný rozpis, stejný rozpis jezdili z Porsche a jezdí ho furt jakoby takhle, stejný systém. Ale to říkal jako, říkal někdo jiný, ale... To já jsem se chtěl tomu dostat od první chvíle, co jsi to řekl, že obdivuješ Petra Uhla. Já si vybavu ten odbor z Barunky, když jeli Porsche a jeli Barunku, já nevím, co to bylo z Herzetu. A už mu tam Pech říká v cíli, že to je neskutečný, že to stačí učíst. A ten byl úplně vyflusaný, že jo, ten Petr Uhl. A máš pravdu, oni jedou stejný, de facto, oni i v nějakém rozhovoru říkali, že už do toho Porsche budou muset upravit rozpis, že jo, že to jako nestíhá, že už je to jakoby moc rychlý to auto na ten rozpis. A úplně si vybavu ten odbor, když ty fotobuňky dojížděly do té stopky a on mu říkal, no to je maze, že to stačilo přečíst, jako, takže to úplně přesně to vidím, o čem jdeme půlku, toho vzhledou oni rychlostí, že jo, máme toho napsáno půlku a občas se přistínu, že už ty zatáčce jsem, ještě jsem neřekl ani slovo. Jo, je to tak, no, tak to se povede. No, určitě. Samozřejmě by bylo lepší, kdyby jsme jezdili víc, tak ten rozpis dokonalý. No, ale ono, když jdeš, že to řeknu blbě dvakrát, nebo třikrát, tak to jako furt se učíš. Furt si na to zvykáš, že na to, jo, na tu zatáčku. Kdyby jsme jezdili víc, tak to, no, ale zase nekronem. Já to teď pocitoval třeba shodou okolností v té Příbrami, kdy prostě jsem zjistil, že mám hrozný problém jako 4, 5 a jakoby vybavit si, jak tam člověk vůbec přijede. Už jenom na straně té zatáčky, kudy vyjedu, jako stopa nějaká, jak budu moc rychlej, protože pak třeba nějaký jedničky zaniknou, že jo, že se člověk jakoby nemusí psát. Takže no, jo, přesně, chybej ty zkušenosti, chybej ty kilometry. Právě, na tuto tu rychlou trať, právě, my jsme to měli napsaný, když to řeknu, nějakou levá jedna. No a to jako, to se nedalo. No ale pak zase měl jeva jedna a ten mi říká drža, mě se to třeba jako nezdálo. Jasný. Ale je to o tom, že to najíždíš 50 km a pak tam jedeš, dejme tomu 120. Je to znát. A ta zatáčka máš levá jedna, ale ona předtím byla levá jedna, ale to už spíš je levá tři. No jasně. A je to o těch zkušenostech. A to je přesně ono, nám se stalo, to bylo na dvojce, já teda řeknu historku první z dvojky. Tak tam se projelo, tam byly nějaký ty dva retardéry, pak tam byla taková ta pravá zase do pravý do úzká, na konci na kopci byl takový levý odbočení úzký, dopolejelo se takovou tou úzkou a byly ty šutry. Tak při tím odbočení my jsme měli jako levá tři asi do pravý dva.
A já přesně jsem jel, držel jsem, teď jsem to zatočil do levý tři a říkám, jenom se zařval, tyvo, to není trojka, jo, to už bylo v tutí pětka. A jak to nevycházelo na ten rejt, tak jsem jenom takhle udělal na druhou stranu, a nám to vyšlo rovně do té pravý, jo, takže na, jako, tam být něco, tak je jakoby vymalováno, tam byla louka, naštěstí prostor a naštěstí na ten rejt to vyšlo. Já jel fungulový, po první životě jsem měl teda fungulovou závodní gumu a to teda jako podrželo, pobralo to, ale jak prostě tam člověk zatočí a to zatáčko zmizí a říká, jenom tyvo, to není trojka, ne, tak to jako... V gumách to bychom tady mohli sedět ještě dlouho, jo. To jsme jako si vyzkoušeli všechno. Já jsem vlastně právě na to, na ten Gramolín jsem dostal gumy, ne, jestli 200 za ně chtěl. Ty byly tvrdý jak puky. My jsme tady prořezali prořezávačkou. My už jsou koukali dráty, tak se jdeme ořezat flexou. My jsme s tím mohli jet. Pak jsou mé lezli dráty, ale byla závodní guma. Pak jsme jezdili na vraníkách, na protektorech, na zimních. Prostě no a dneska jsme vlastně koupili, já nevím. A loni na Plzeň jsme si koupili nový Hankuky a poprvé jsme si z toho sedli na prdel. Taky když jsme takhle jsme. Jako, no, to jsou jak ta guma prostě jako, funguje. Že jo, to jsme, ale jsme jak... byli nový jako ty, co to jsou ty Margumy. Demaky. Demaky, jo. Taky byli nový, ale nový byli v roce 2013, koupili se 2016 nebo 2017. Tak to bude dobrý ještě, ale pak už ne. I když jo, uskladní, prostě je furt fungulová, ale už jo. Je jí 10 let dneska, už prostě 10 let, už to funguje úplně. No jasně, no. Tu ty prostě, to, a to, už to právě jako... musíš potom přizpůsobit s touto jiným. Jo. Já jsem zvyklý jezdit s Mikem. A ono jasně. To nechce, protože to nemá ty koně. A už jsem takový z toho nesvůj. Jo. Že nevím, co vlastně budu dělat na Gramolín. Tam asi budu teda demaky, protože abych se skončili. A předtím se, jestli se to dá povede vůbec naladit ten motor. Tak vlastně pojedem Bačejov, tak tam taky vymýšlím se, jako, tam vůbec, nebo budu prostě dozoru demaky. Ale co to hodit, ne. No, já si jako uzat asi. Ale kluci, já za tu dobu, co vás registruju, já hned už tady ty první historka je Emil Trainer na okně, tak jsem říkal, a odsud se bude ten rozevlátý styl, já vás jinak neznám. Jako, no, a právě, že teď to se to vytrácí. Vytrácí. A já jsem z toho, ne, mě se to nejezdí. Ne, protože tak dřív, že jo, když nebyl motor, tak moc jako Marian nebylo, že jo. Jako, jasně, jasně. Jako, no. Výkonově na to úplně neměl. Tak se to jako nechalo klouzat, že jo, tak jako když si po první vložce dostal odklad půl minuty, tak už jsi říkal, to už nemá cenu nikam jako chvátat, že jo, tak to, ale to je trošku rozdíl, že jo, teď už tam ty koně jsou a nechal se a já bych třeba jako chtěl závodit a on úplně, on zase jeho to nebaví, to závodění, jo, víc jako klouzání, že jo. On se potom ty videa na tom YouTubeku a já bych chtěl zase ten pohár na té bedně. Na té skříně doma potom, aby byla. To už bylo, by to skloubit. To skloubit dohromady, jo. Ale to víš, na to za prvý bychom museli ještě mít nějaký, ještě víc asi koně, nebo prostě jednou převodovku, ale ono by to asi šlo, prostě, ale říkám, já se rád prostě kloužu, rád prostě pro lidi a teď prostě se mi to jako nedaří, no. Plně, ono taky ty gumy prostě ty to podrží, no. Jo. Pak to jako dostává všechno, jakoby, je to znát prostě, že se to přemáhá, že ta guma to fakt drží jo, aby to do toho smyklo. Ale fakt to sedí, no. Jako musím říct, že jsme vlastně to byli fakt nový gumy, plně nový a to fakt to plně se jinde. Jo. Já jsem se tady smál, protože říkám, on je fakt všechno dokola, i všude jinde. My jsme nějaký Kramulín 2.8, taky jsme jeli s nějakým kadetem 2-litrovým, už předokolovým teda. A on taky po první rzetě jsme našli někde nějaký výsledky, nevím, jestli už to bylo na Evertu. Jasně, to stojili, to mělo být křídlo. Jo. No teď já mám videokazetu někde, mám to. Jo. Vy projedete první, nespadnete do Škarpy náhodou, jdete ten Moskvič, ale vy to projedete a my jdeme potom za váma s tou lančí. Jo, to tak za náma, no. No tam jede kadet nějaký, já myslím, že má být křídlo. No, to lančí rovně místo doleva, ale to je ono. No, protože mi řekl doprava, a jo, doleva, ty koukali ty lidi, no. To byla sranda, a jedu dolů, vy, no. Tak jako jedu, a vaše říká, pravá, nevím, tři, a já, hop. Jo, tam jsou lidi, tak ruka, a tam se to fakt povedlo jako projet, a ty lidi jako koukali. Jo, a to byla ta křihladka, tam bylo hrozně aut, no, se střih od Dudy a od Fanska Tomice, a tam je mrak aut popadaný. A to taky po první RZ-tě jsme dostali od prvního na RZ-tě asi 35, 38. No to seru, tak ji všude tahal. Hele, my jsme do té doby neměli ze závodu snad jedinou fotku. A tady z toho závodu člověk, hele, galerie, fotka, to prostě. Jo. To je to právě další věc. Prostě já to tak prostě chci. Poprvé dávajte sponzory nějaký peníze a chtějí by vidět. No a potom ty sice budeš to třetí, že jo, nebo já nevím. Jasně. Ale pojedeš tak nějak rovně, no. No a já rovně jako jezdit nechci. Rozumím. Ono, ty máš pohárek doma na skříni, ale pro toho sponzora nemáš tomu ukázat. No, nemáš jako pořádně, jako neříkám, podkysávám všechno, ale prostě je to víc videí, potom se ti to nám objeví, když prostě jedeš někde s Mikem, nebo jako jsme dřív jezdili, no. Rozumím. Budeme muset
Uvidíme. Hele, mám tady připravenou další otázku. Vysněnou soutěž. A myslím si, že to, co jste tady povídali, jeden pohár, druhý pro diváky, co takový Rally Legend San Marino. No, tak to každopádně, jo. Jo. To už jsme jako taky, už jsme o tom jako taky diskutovali. Jsem i tenkrát hledal, jaký jsou jako možnosti se tam asi jako dostat, že bychom to nějakým způsobem to, ono to není úplně. My jsme dokonce dostali takovou nabídku, že nám to tam odvezou. No, jo. Tady kucí vlastně nějaký popcorn do, řekl, ale já ti tam odvezu. Odvezou se ženci prostě jenom na to peníze, já ti to odvezu, přivezu zpátky, udělám tě, pomůžu nějaký servis. No, ale já furt říkám, ty, to je vůbec ještě půl auta, že jo? No jasně, no. Protože když už tam budeš, tak jako nechceš ještě, aby ti na něco upadlo, že jo? No jasně, no. Jasně, no. Jenže ono tady na tom teďkon dost upadává. Od té doby, co máme tu ten motor, tak na tom dost upadává. Jo, jo. Jako neříkám, že upadává, jako že by to bylo schnilý, ale prostě nevydrží to. Není to na to stavěný, no. Já jako vím, že třeba kluci říkali snad Oldřichové, že se tam jestli v červnu přihlásili loni, nebo dokonce června, že musela být přihláška, dokonce snad je zaplacen startovný. A oni si pak vlastně vybírají z těch lidí, kteří se přihlásili, jo, že a to fakt nebude sranda. Takže tam asi nekrát nějaký čet, že musíš poslat fotky jako detailně na focentu auto, jo, jestli jo, to je v nějakým stavu jako odpovídajícím, aby to nebylo odlučený a že jo, samej labor. No, jasně. Jako to musí prostě i nějak vypadat to auto, aby se jako vybrali, že jo. Pak snad jsem dám i tenkrát někde na nějaký diskuzi čet, že to chce nějakou historii jako toho auta. Jo, jo, aby to bylo nějaký jako nejenom nejmu lodi postavení a podobně, jako, že jo. Já jsem teda slyšel, že oni zkoumají jako videa, že opravdu vidí, jestli ty lidi, jako ta posádka baví ty lidi, že jo, nebo jede prostě rovně po kolejích, jo, že fakt to nebude asi sranda ne, se tam dostat, ne, že už jako tu komerci tam jedou. Tak právě to bychom se měli, to bychom se měli přihlásit ještě, dokud ještě najdou ty starý videa, kde jo. Tady jako, ne, protože jako když jsem viděl sestřih z Loňska, nebo když jsme to jeli, a to je, tak za mě, už se nám to ani nedívo. Jo. Prostě, takový je to pokolení. No, ono se to jako neutrhne úplně, taky předtím se to utrhlo, no, teďka dotáhneš ručku nic, že jo. No, jasně. Rozhodí to taky úplně, protože to fakt sedí, no. Je to o těch gumách, no. Je to o těch gumách, no. No, opravdu zase, když tam dáš starý démaky, jak se někde sklouzete. No, já si myslím, že no, aby to nebylo právě sklouznutí moc potom zase, ale se by musel ještě, to by musel ještě prokonzultovat. Kluci, dobře, byla by to pro vás vysněná soutěž, nebo máte nějakou jinou, kterou byste třeba chtěli jet a ještě jste ji nejeli? Nebo se vám to splnilo, že jste měli vysněnou soutěž, kterou jste jeli? Takhle, tak já jsem měl asi vysněnou soutěž, jako když jsem chtěl, jako začínal, tady ty amatérský, nebo co jsme tady jezdili, tak byla jako by Vltava, že? Jo. Vltava za Šumavou, to byla jako vysněná. A pak vlastně jsme potom, a co bylo jako by asi top, že jsme mohli vlastně jezdit ty předjezdce tady jako mistrovství světa, že? Jo. To bylo jako super, to jsme dostali jako by pozvánku. Vy jste jeli ten činovský okruh vlastně. Jo. To jako bylo hezký. Jo. Mohlo to být trošku lepší teda, no, ale zase to. A pak vlastně jako Pačov, tam se mi jako líbí moc taky. Jinak jako zatím asi, nevím, no, já jsem dělal třeba jako by Michalově Řeřichu, mechanika, jsme byli ve Vyškově, takhle, no, jestli to tam úplně nevím, no. Možná třeba ta Barunka, říkají, jo, tak tam se jdou na třeba se chtěl Krumlov, ale my se bojíme odjezdat od Komína, tak no. Říkají, tak zase Krumlov je blíž než Barunka, no, že jo? No, to budem doma dřív. Tak to asi, no, možná uvidíme jak příští rok, jestli vůbec něco, co, jo. Já si vypustím možná tu přípravu a se, no to já teda určitě, jako. No, říká Venco, tam jako, ale když se nad tím zamyslím, já to nechci honit, ale tam ani pro ty diváky nebylo nic pořádně. Jo. Jako někde ta zatáčka projec, aby to bylo fakt pro ty lidi. Bylo tam tedy taky nikam přístup, jo, pořádně. No jasně. A to, že ono zase... DM prostě takový nedostižný. Já vím, ale letos jako ta příprava byla obsypaná těma lidma, jako tam jich bylo docela dost, to jako všichni chválili, že... Jo, jako určitě lidi, to bylo víc než... Jako on je dublovický skok, že jo, to je klasika, že jo. A já jsem hlavně koukal, teda já jsem neměl čas moc to zkoumat, jestli jsem zaregistroval, nebylo divácký místo akorát na první a na druhý rezidě, na trojice Dublovice, a to bylo všechno, na čtyřce snad žádný. Ne, na čtyřce bylo jedno. My jsme u jednoho potom končili vlastně. A to bylo na jednice, na pět, na pět. Jo, vy jste za těma pasekama, ne? To bylo, no, tam si do toho kopce a pak odbočka dolů. Na šestce jsme skončili, na šestce jste končili. Možná, že tak, protože on minul všechnu vodu do chladiče a já jsem neměl co pít, ale neměl
V tom Vicu to bylo peklo. No, bylo, no. My jsme skončili teda v Dublovicích, tak taky jsem tam začal schánět. Oni říkají, jo, hele, teď projedou historici legendy a tamhle je stánek. A co, tam co, na stánek se stalo taky? No, stalo, no. Na skoku? Tam, ne, my jsme, na, před skokem jsme to nechávali. Já na skok neodbočoval, to zajel do té pásky. Před Dublovicema, jak tam byl ten obrovský nálet a odbočoval si tu levou na ten bordel, no. Tak on tam byl shooter. A já o něm nevěděl, já ho narval kolem levým před ním a ohnul jsem spojovačku. Aha. Takže tam pak vlastně se odbočil doprava, že z toho bordelu zpátky na asfalt, byla levá zatáčka a točil doprava a utojil doleva. No, takže pak to bylo na ty kosky, jak to tancovalo, já jsem říkal, já tady odstavím, to je prostě opruse, auto pučený, pronajatý, že jo, já jsem říkal, to ještě rozbiju, mě budu platit něco víc to, prostě. To byly taky takový, no, když jsme nejde, tak že si to pučíme a pak z toho se šlo, říkal, ty, ale ty furt máš pučený auto, je to takový postrach. No. Hele, jel jsem to poprvé v životě. A co se týče tady toho, tak takhle to nasadíš, odpočítá ti to a v tu chvíli nevíš. Prostě jedeš, máš volant, trubky okolo sebe, spolujezdce a vlastně neregistruješ těm se všechno. To je super, to je. Ne, no. Jako myslím ten, tu myšlenku toho pronájmu, že to ne, vůbec nemyslíš. Prostě to, jako to fakt nasadíš ten blembák, on ti odpočítá a prostě jo, jasně, jo, už ti to přijde chápu, jako jasně, to... Předtím o tom přemýšlíš, jo, to, jo, jasně, jo, ten, jo. Ale to je tu s tím autem, taky tomu nechceš, ale jo, nasadí, a právě to já jsem na té Příbramě měl. Jo. No to nevím, teda jsme vytli do té louky, to, to bylo úplně tak, jako, že s tomu nechtěl nic udělat. Teda, jako, Pak dobrý byl ten skok, že první pohrál skočí a druhý jsme si vůbec napsali. Prásk, mě to vypadlo z ruky, tomu vypadly noty, mě se postav, vypadl mi plyn, tam vlastně jakoby ty, ten se postavil a říkal tak a teď nejde přidat a já nevím, co s tím mám dělat. Jo. A, říkal, a já taky nevím, kde jsem, no tak se to nějak, já jsem plyn skopnul dolů, že jo, ten jakoby tutu a, no, no. Jelo, a už jsme to jeli dál, no, ale už jsem říkal, tyjo, tak. Dáme si pozor, no, ale to jsme prostě si nenapsali, ne? To byl nějaký rozváštěný tam nějaký. No, když jdeš přesný 50, a potom když jdeš ani z toho, to je, já jsem chtěl říct historku z těch dvou rezet. Poprvé jsem říkal z té dvojky, jak to nebyla levá trojka. A na první rezetě, tady co se projedou ty paseky, taky to, jo, to esíčko, to divácký místo. A jelo se dolů, byl tam rozbitý ten Adam. Tam byl nějaký Adam hned na té jednice. A pak se tam byla nějaký levý, taková levá pětka tam byla, úzký přes takový mostek. A on tam byl horizont. A pak se najízlo do té vesnice, přes ten mostek, tam byl nějaký zábradlí a nahoru do té vesnice se jo. Tak tam vlastně byl ten horizont. A když jsem to najížděl s osobákem, GPSka v autě, tak ještě seděl kluk zádu a hlídal mi 90. A já tam fakt celý ten úsek jel 90. To už je jako ta Radka říkal, tyhle, to bude hustý tady. A na tom horizontu to nic neudělal. A my jsme tam přijeli s tou Feldou a najednou jsme cítili, jak ono se to odlepilo. A ta, říkám, ty, doufám, že se vejdeme na tu cestu. On to nebyl žádný skok, ale jak to, jak to, jakoby ten osobák v těch 90 tam nic neudělal. Teď tam člověk, my jsme nepřijeli o moc rychlejš, ale prostě už se to nadneslo. A to je jedno z dvím. Teď si říkám, ty, odhaduj to prostě. Auto lehčí, jasně. Než čím najíždí, že jo? Jo. Je to jedno z druhých. My jsme, jo, tady tam seděl on vzadu, ještě, jak k tomu vedeme holku, jak tam seděla holka, že jo? Takže nás tam jako by bylo hodně a to auto bylo těžký. Ale tak jsem říkal, ono přesně, odhaduj to v těch 50, v těch 90. To, ale jako, to je to samé, jako když jsme najížděli transporterem. No. Jo, to bylo takový těžký pluse. To si myslel, za první tu záčku si nemohl ani tak projet. To si 90 nemohl tím transporterem, no, jasně. Tak si jo i míň teda. No ale potom ty horizonty, to si vlastně z toho transportera ti to nepřišlo, že tam nějaký je. No jasně. No a najednou jenom v autě a možná je a ty nevidíš za to, že jo. Tak to ne, se o tom přistali jako to. Ale zase, řešíš to z logistického, jakoby toho, že jo. Musíš tam teď, tam musíme odvést auto, jo, s dalším autem, tak prostě si odpřák. A jel si tím transporterem, že? Rozumím, bylo to jakoby snažší na tomhle to jednodušší, ale na napsání rozpisu. To, no. Je to, taky na to zrychlo. Ono blázny, ne? To je transporter jako najíždět. Ale vem si Poláci přijeli s Otavovkou, složili auto s Otavovkou a jeli s Otavovkou na najíždět, že jo? To jako... Rudokouty to nejžilávý, že jo? Fakt jo. A taky jezdil jako rychle. No a ten jezdil jako top trojku, že jo? No, ten jako jezdil pěkně, no. Ale říkám, ten nejžel a ví, jo, když bylo prostě, protože auto přivedli vevnitř, že jo, tak nebylo zase další auto, prostě to tak je. Jo, je, no a každý to řeší podle toho, jak to prostě má, jakou má prostě možnost. No. No kluci, představíte nám teda auto, který tady před náma stojí? Co máte za techniku, se kterou závodíte? No tak prosím tě, tak auto je z roku 85. Je to představěný Ačko, no, skupinu B, že jo, jakoby, oplastovený VFTSO. Motor je v tom 1.6, klasika, na brzdě tomu odbrzdili 168 koní. Nějaký dva dvojitý Webery karburátory? Jo, dva dvojitý Webery, ale prosím tě, 45 jsou tam.
Klasické zapalování to má, nemáme jakoby elektronický. Jo. Řešili jsme to, odešla nám tady, už jsme to nedořešili, nakonec jsme tam dali zpátky. A funguje to na to taky, já nevím, je tam olejový chladič, no vzadu máme vlastně jakoby špéru. A převodovku máte Hevlanda? Hevlanda, ale má jedničku, jak má být. To je věc, co jsem se chtěl zeptat, když kolikrát člověk vidí ty onboardy. Dělají už zase teď to, ale už to není ono, že jo. To už prostě není ten, ta klasika. Ale dělají to, já jsem říkal Jirkovi, když si ji pořídím, nikdo to kontrolovat jako asi nebude, že jo. Jo. Prostě v tom je takový to kouzlo, no. Tam řadíš prostě od sebe. Je tam prostě mezi tu čtyřkou, když máš čtyři a zařadit mezi jedničku, dvojku, řadíš vlastně jakoby jedna, dva, tři, čtyři, že jo. To se povede, že tam prostě naroč tu dvojku, no. To je jako ten motor řve, no. Teď teda už se snažím. Fakt jako nejlepší je to, když řadíš spojky, tak se to jako tam na to, no. Jo. Docela jako vejde, no. Jak už tu spojku, tak ono už to si to odlehčí, a to, takže je fakt lepší nahoru řadit bez té spojky. No ale to zase, no. Ale já musím zaklepat teda, teď jsem ji teda očesal, asi zpátečku, protože jsme spadli do té luky, já se nemohu věc, takže ani tady jsem potom nemohl chtět už spojovalníku, no. Aha. Už to bylo jako to, takže, ale mami, už... Vlastně od té doby, já nevím, 2013 se zrepasovali a od té doby tak je. No. Tak je. To je dobrý. To musím právě takhle patřit, že jsem to tam, ale nevím, takhle. Až teď jsem odčesl to kolečko a to mám mojí blbost, kde kvátá žiroty, jo. Jasně, Pátečko a jednička. Tři, pátečko a jednička, já už jsem nevěděl, co tam, protože... Těch otáčka, kola, plný kredit. To víš, to dostalo jako moc, to dostalo. A prostě ty nenecháš... A spadnou ty otáčky. Tam, protože to má vlastně přímý, teda to nemá přímý zub, to je normální synchron, že no, jo, ta pátečka. Ostatní je přímý zub teda. Ale musím zaklepat, že to, vždycky se nám zamíchávaly kvalty. Tenkrát to jsme jeli, co to bylo? To bylo 2014, 2013? To Šumava, Vltava teda. Vltavu, a co myslíš? Tak se tam zahazovaly ty kvalty, ale pokaždý na stejný místě. Jo, to bylo na ty stejné. To by si tam normálně věřil. To jsem si na to dával pozor, říkám, hele, tady se to stalo. Odpočil, a znovu. Ono to houplo a ale vrda, to bylo to úplně na, jako přes kopírák úplně na to samé místě. A zase, říkám, to není možné. A když jsem si na to dával pozor, a pak jsme zjistili, že vlastně máme jakoby tu kouli OMP, tu hliníkovou. No. A ona to hází moc. Ono se tam něco... Těžká řadička. Těžká řadička. Aha. To jsme dali klasickou molitanovou, ty mi vlastně jsem to poslal do Maďarska přes toho nějakého klečku, to, přes něj mám to auto, teda taky jsem vodní koupil. A on mi to tam nechal vyvařit, no a od té doby... To drží. Jo, od té doby jsme ty kvalty nezarazili. Jsme to rozebírali v Pačově, v tom lese, na pace, rozebrat, tak to vás složit a už si nemusíte vodit. No vlastně, už je po závodě. To už, i to nám dal minutu, že jo, nebo dvě. A... Takže to jsme říkali, ale tak to už se budeme kouzat. No, tak se proto právě to tomu kouzíš, no. Kucí, jaký jedete podvozek třeba na tom? Blštajny. A řeší třeba tam, já nevím... Promiň, tyhle, teď jsem měl předtím, proplum. A řeší to třeba homologační listy, jestli můžete jít jakoby baňkový nebo bez baněk ještě tady? Hele, tam si myslím, že to je bez těch baněk asi, tam prostě podle toho homologačního listu tam... Baňky nemůžou být ještě. Baňky nemůžou být, no, já vlastně nesmím mít ani jiný brzdy, že? Jo. Já to musím řešit vlastně buď destičkama jenom, jo, a nebo prostě mi tady po to štálichu poradil prostě na řízni kotouč, a nesmí, že prožívám celý, nevíc dopadlo, to prý může vejít, no, s tím nemají problém. Jo, jsem měl i vrtaný a na to se jim to nelíbilo. Nelíbilo. My jsme prostě si provrtali, ono to je jako, já jsem si vždycky říkal, co to je obnáší a to provrtají, vyvrtaťte, že jo. No, jasně. Já jsem si prostě šablonu a no a to se jim taky nelíbilo, no. Tak jsem to potom takhle nařezali, no a jezdíme vlastně ty DS3000, jezdil jsem předtím ze Subaru, ale oni taky už se mi dostal, já jsem si je přizpůsobil a oni už nefungují tak, jak když jsem je dostal, to je jako s těma gumama, že jo. No a vzadu vlastně jsme měli, ty vydrželi ty opět závodu, to ani nevydrželi, to jsem měl nějaký ty keramiky, ty jsou úplně smetený. Jo. To jsem teď koupil nějaký ten, jakoby na okruji a do kopců, a ono to funguje úplně stejně, ale my jsme ale o polovičku levnější, jo. Ty brzy stály předně 7 litrů, a tu ty stály, nevím, třeba 700, jedna ta pakná, jakoby jedna. Jo. Takže úplně rozdíl, že jo. No to, ale nevydrželo to, zničilo to bubny a úplně se smetli, že z nich nic nebylo. Takže já jsem jim tam volal,
On říkal, no ale to je divný, to jsem tam říkal, no ale ta jede úplně ujetý, ty jsi úplně ujetý. No jasně, jasně. No, takže teďko mi ještě tak, že přihazujem. Jo, jo, že stíháte, aby se stížili v rovnou. Tam jsou bubnový, my jsme to řešili, ne povolí tě. Jo, prostě, jo, potkej Fiat Joe, ten by měl, dneska už tě vyrobí cokoliv, když běžtí. Jasný, jasný. Nedovolí, prostě, neexistuje, protože by, vlastně by si někdo vymyslel, já chci taky větší brzdy na něco a už by to bylo prostě špatně. Já říkám, dobrý, vy chcete bezpečnost, všechno, ale to auto nejde zastavit. No jasně, no. Prostě nejde. Je to, někdy... je to teda podstatně lepší, my jsme vyndali jakoby posilovač brzd, dal jsem to normálně, co bývají ve starých, bez posilovače. Jo, jo. A je v tom jakoby lepší cit, sice musíš na to víc šlápnout, ale mně se zdálo, že to vždycky se někdy ten pedál propad, a teď teda ne, teď protože teď to jako funguje. A normálně okruh předek zadek, jak to má být u závodního auta a všechno to. Jo, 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 jo. Dobře, no. Kluci, ještě se zeptám, poslední otázku. Našli bychom tam nějakou zajímavou historku, což si myslím, že ve vašem podání asi bude několik, že jo? Jako určitě, nevím přesně za jaký to bylo rally, jestli to bylo Pačo nebo to. Prostě, já nevím, levá trojka do cíle. Jo. Jo? No, levá tři do cíle. Na Vltavě to bylo. Na Vltavě to bylo. Na Vimperku, viď, to ještě se jezdil Vimperk. Ano. Levá tři do cíle. No, já ho nějak představím, jsme byli asi svěžnější, no a musel jsem jít rovně, že jo. Jo, jsem poskočil mezi stromy, naštěstí se nic nestalo, no on byl, že bude tlačit, no já jsem zhradil zpátečku. Přiběl nějaký lidi ještě, jo, taky naštěstí, no, ono to bylo do cíle takhle jako 30 metrů. Kousek, fakt jsem viděl na tu ženskou, jak tam takhle, tak oni nás vytlačili, no jo, ale já jsem je viděl, že ho mám vzít sebou, že jo. No, tak já jsem si vyběhl z lesa a on si to viděl do cíle. Tak já jsem se přiběhl, říká mi, nebudu to asi rozvírat, vole, teď to nemůžeš takhle, ne, teď by nás můžou vyloučit, a já, cože, nás můžou vyloučit, to snad ne, no naštěstí to nikdo tam neřešil, že jo, to těch fotofoňků z druhé strany, jo, to byla jako taková docela jako, já si přesně ty momenty na toho startu, nebějte na tady potratí, aby okolo té fotofoňky, tak ty se stal bych se jako spolu je zrzit, no, asi tak nějak, ještě nezažili, aby srdce ty vybíhal spolu je zrzit. Pak samozřejmě takový ty první gramoliny, to byla prostě show, to byla prostě legranda, no, to bylo opravdu, to nebylo ani se o závodění, spíš prostě tady parta lidí sralo hromady a jezdili jsme prostě, jezdili se mnou, že jo, mezi závody a pomáhali mi vlastně dávat to auto dohromady všechno, takže to byly jako srandy, to by se asi našlo to, ale tu tam mi jako utpěla dost, no, jako, já myslím, Vašek má ještě nějakou lepší, já si myslím, nevím, asi ne, asi to bylo asi, aby dobíhal pod fotobuňce po RZ spolu, že to asi nemůže být lepší historie. No, jako, to si myslím, že nevím, že by tam něco, ne, asi ne, asi tu to bylo takový to, nejvíc, no. Já jenom jsem chtěl říct, historka z natáčení. Tenkrát to byla přesně doba, kdy kucí mechanice to jezdili za klobásu, za pivo, že jo, dneska, já to viděl s Honzou Talašou, loni jsem byl na pár závodech a přesně jsme jeli do Chrudimi pronajímat auta a už tam stojí brňáci se servisem, Honza teda se servisem, že jo, a vidí to, jak ta doba prostě se posunula, že už to je. Už je to prostě jinde, jako já musím říct, že jako mý mechanicí furt jezdí za klobásu za pivo teda, jo. Musím říct, aby nahrali to a ale je to prostě tak, no. No, ale taky to je, jak říkal, už na začátku jsme se o tom bavili, nebo o tom, že prostě ten čas, ono se to, oni to není jen ta posádka, že jo. Ano. Aby si třeba ten čas udělal, že jo, kor teďko vaši, když může, ale ten si, já mám výhodu, že jsem osobočet, takže já dovolenou vlastně nemám žádnou, oni, ale i když je osobočet, musí dodržovat nějakou tu dovolenou. Jasně, jasně. Furt by se to, no ale máš ještě, že jo, aspoň dva mechaniky, tři, že jo, jo, no, jo a už jo, je to, jo. Už to nejde skloubit, že jo, nejde závodit všechno. Kdybych to jim to musel nějak kompenzovat. Dneska jim taky není 20, že jo? Už jsou dneska taky jako mají rodiny, holky a jsme potřebovali být trošku jiný. Když to řeknu, byl by aspoň třeba o 10 let zpátky, zase by to bylo třeba jiný, no, ale to jsme zase neměli. Já neříkal, že teď nějaký ty peníze máme, jo. Ale tak nějak se to jakoby já udělal líp, nějaký ty sponzoři taky jsou, že jo? Určitě. A nějak se to dá skloubit, že jo, furt, ale je to prostě o tom. Fakt stejný všude přes kupíra, já jsem říkal, že nejvíc závodů
najezdil, když jsem bydlel u mámy, chodil jsem do školy a neměl jsem peníze, tak jsem se odjezdil nejvíc, sice jako spolezec, protože svoje auto už jsem rozbil, ale prostě jako ten čas, to bylo k nezaplacení, prostě nejsi se našel do školy, nejsi se do školy. My jsme tady tady tím, jsme první auto postavili, já z podpory a on... Já taky z podpory. No taky on z podpory, já ze socky, protože jsme stačili, já jsem přišel z vojny. Ne, já jsem nebyl, teď já jsem byl na civilce, ne. Já jsem byl vlastně na civilce, jo. Právo udržba jsem nic, já jsem prostě, no je pravda, no. Z vojny, ta dostal jsem nějakou socku na měsíc, než jsem šel do práce a on měl věci v ruku, no, tak to jsme postavili vlastně první auto, to, že? To jsme stavili právě auto a to byla výhoda, že ten, ten kamarád měl všechno, ten měl celočko, to prostě jo, měl v dílnu, kde jsme to mohli dělat, jsme prostě se tam zavřeli, koupila se basa piv, no. A jelo se prostě, jo. Když... A bylo to nejhezčí, to bylo prostě, to mělo svoje kouzlo tohle prostě. Jo, jo, to určitě. Je... Určitě, jo. Jako, já to vidím dneska, když jsme měli jako, jo, ještě skrz ty videa, když jsme potřebovali nějaký kluky na natáčení a že by nám měli mechaniky, člověk dá na Facebook inzerát a první co, kolik dáš. No, to, jako, právě... to tak je prostě. No, ale to už, ale dneska už. Mě když, jakoby, řek, když to řeknu blbě, já když jsem začal jako mechanik Michalovi Řežichu, dnes jsem Saxo, jo, to jsem to, já jsem to ani jakoby ne úplně pro peníze, jo. No tak to víš, že jako dvojka za víkend byla dobrá, že jo, plus nějaký tě tam dal najít, že jo. Jasně. Ale spíš mě to jako bavilo, že jo. Že ta show, ta byla, že jo. Jo, jasně, no. Se narodil ona... sud ve Vyškově a jelo se, že jo, bomby, jo. No jasně, jasně. To bylo jako paráda, ale dneska už prostě ani do tu dvojku tě tam sejí, jo. Nejedou, no, už ne, no. A ono, říkám, ono zase něco jiného je, když pojedu kamarádovi servis, udělám to za ubytování, za nějaký eventuální. Jasně, no. Ale přesně, když pak jede třeba člověk s Honzou Telešů, ten už to má jako biznes, a ten už automaticky zase počítá ten náklad jako na toho mechanika, no. Že to už je to zase taky jiný, už se to už fakt to, láme ta doba. Jo, jako... to zase takhle určitě, jako, ale tady se nikomu napsat, když o tom autě ani neví a už se ptá, kolik za to chce, to radši bude doma, toto jo, takže já jsem jakoby rád. Vlastně, že vlastně synovec, že jo, ten Káš Šlofer, tak ten mi pomáhá, že jo, Petr Bělíků, jo, že jo. No, tady, protože je to baví, že jo. Jo, Libor Šusů, že jo, ten má funkci, jako, závodí taky, jo, ten nám pomáhá taky, já když budu, tak jsem já taky pro tohle servis. Obdivuju, já je celkově na servis a bejtám potom zavřený dva dny v servisu, nikam se nepodívat a jenom čekat na těch půl hodin, než to auto přijede. No, jasně. A pak tam zase půl dne, jako někde, jo. To je... Buď v hejcu, nebo potom, když chčí je, tak je to potom taky jako na nic, že jo? Jo, co si vybereš, no. Tak jako těch kluci taky jako prostě pro ně je to taky očistec, že jo? Je, no. A to bylo přesně loni v těch rodině. Já jsem si říkal, dobrý, tady člověk prostě má peníze, on sem v pátek přijede, rozložíme servis, tohle tamhle. V sobotu se udělá jeden servis a můžeme to zbalit a jedeme domů. Tak kvůli, vlastně já jsem to říkal, tady člověk dostane prachy za dva dny jenom kvůli půl hodině, že jo. No, ale prostě je to tak, že on tady člověk dva dny stráví, musí to rozložit, to vlastně musí jako to složit, že jo. A je to tak. Teď jsem se k tomu dostal po druhý přesně na té příbramě s kreslem pro nájem. Jsem říkal, tady platí mechaniky a vlastně to je půlhodinový servis jeden. Ale že jo, tam prostě oni přijde ve čtvrtek nám, že jo, když se nějak polepili, odvezlo se tam ráno auto, oni to musí postavit ten servis, pak ho musí složit, že jo. To tak je to práce mechanika, bez nich to nejde, jo. Ale ta pointa toho, že vlastně jasně. Tu práci kvůli tam je, tak je to prostě půl hodiny na jeden den prostě. Takže kluci, já vám děkuju za krásný rozhovor, usměvavý rozhovor. Třeba se někde potkáme, natočíme další díl a ve vaší kariéře vám přeju mnoho úspěchů a ať vám vychází všechno, co si přejete. Děkuju ještě jednou. Taky děkujeme a určitě se někde potkáme zase na nějakým závodě, že jo. Super. Takže to. Hlavně kolem a dolů. Zatím jo. Tak jo, díky. Čau. Maximálně, když to tady prodám ten barák, tak možná pak si koupím R5 a budu být v nějakým karavanu.